Go!
75. minuta utkání hostující tým snižuje branku hráč s číslem 21 Jan Pásler. Vstav zápasu Dynamo České Budějovice FC Hradec Králové 4-1. Vítězství Ústí 2-1. Důležitý moment nejen tohoto zápasu, ale myslím si, že i té restrukturalizace a v cestě za udržením. Pásler to zvládl s ledovým klidem, proměnil penaltu. No a už po dvou minutách důležitého utkání pro Hradec se Otroci ujímají vedení nad Slováckem 1-0. První ofenzivní akce a nakonec tedy úspěšná, když s tímto netradičním zakončením, dá se říci, nesnad co se týká exekuce kopu, ale vůbec té situace, kdy došlo k nedovolenému zákroku. Je výrazně viditelné. Tohle je nebezpečná standardka, to v každém případě, když není vedena přímo na branku, tak je to nebezpečný centr, nebo alespoň by měl následovat. Rozruch v pokutovém území, balón nakonec nebyl špatně zahraný, Janoušek to měl těžké na kop, tohle je otočka, která končí gólovou střelou a druhou branku v utkání dává Jan Pásler. Tak teď zase defenzivní neschopnost hráčů Slovácka v přímém přenosu. No a jak byl zajímavý vstup do prvního poločasu, tak ještě zajímavější je vstup do druhého, protože neuběhlo ani 5 minut a už jsme zaznamenali druhý gól. Pro Hradec nesmírně důležité, že se takhle rychle hráči dokázali vrátit do vedení. A zase to bylo po standardce. Tohle byl secvičený signál, Janoušek tam byl včas, přesně. Tak, že Jan Pásler neměl blíže k balonu a neměl lepší výchozí pozici pro tohle zakončení. Hra
Hradec vede 1-0. Hradec Králové střílí branku v 57. minutě tohoto zápasu. Ale že to byla pořádně spletitá cesta ke skórování. Pak následovala porážka v celku ostudná od Litoměřicka v poháru. Porážka 0-3 na Slávii a na další počínání příbramských. Už jsme upozorňovali, prohra 0-1 doma s Libercem a teď prohrává Boleslavi s Hradcem opět 0-1. Hradec Králové vede 2-0. Šedesátá, šestá minuta. Druhá hradecká radost v tomto utkání a s Příbramí už to vypadá velmi bídně. Na 32 metrů. Těžko takhle hrubým okem odhadovat tu vzdálenost. Je to ale pořádná štrka od branky Tomáše Frištáka. A konec ale dobrá střela, která končí v síti. Hradec Králové vede 1-0. Poté, co se prosazuje Jan Pázler z přímého kopu, nádherná střela, která nachytala Tomáše Frištáka na švestkách. A Hradec Králové se tady ujímá vedení 1-0. Pojďme se na to podívat ještě jednou. Nádherná střela, která zaplula k tyči.